Dobrý den, přátelé, dnes se vrátíme společně do období svrchní křídy asi 166 milionů let zpátky na území dnešního státu Texas a navštívíme jednoho z největších tvorů, co kdy brázdil oblohu. Quetzalcoatlus Northropi je jedním z největších známých živočichů, kteří kdy byli schopni létat, konkuruje mu Hacegopteryx a další podobní azdarchidy. Při prvním objevu vědci odhadovali, že fosilie pochází z pterosaura s rozpětím křídel až 13 metrů, přičemž zvolili střed mezi třemi extrapolacemi z proporcí jiných pterosaurů, které dávaly odhad 12, 15 a 21 metrů. V roce 1981 další studie ukázala, že tento odhad je příliš velký a snížila odhadované rozpětí křídel na 15 metrů. V nedávné době bylo odhadované rozpětí křídel opět sníženo, tentokrát na 8 až 11 metrů. Materiál z lebky menšího druhu Quetzalcoatlus lawsoni přinesl důležité poznatky ohledně morfologie tohoto prehistorického tvora. Tento materiál naznačuje, že Quetzalcoatlus byl vybaven dlouhým a ostrým zobákem, který neměl hákovité zakončení, podobně jako zobák moderních čápů. Tato nová informace je v rozporu s předchozími nálezy lebečního materiálu, který naznačoval neobvykle tupý čenich. Tato chyba v interpretaci byla způsobena nesprávným zařazením čelistí jiného druhu pterosaura, pravděpodobně tapejara nebo nějakého příbuzného druhu, do analýzy. I když byl u Quetzalcoatlusa pozorován lebeční hřeben, jeho přesná velikost a tvar zatím zůstávají neznámé a předmětem dalšího výzkumu. V roce 1971 Douglas a Lawson objevil první fosilie Quetzalcoatlus v Texasu, konkrétně v maastrichtské sedimentární formaci Javelina, nacházející se v Národním parku Big Bend. Tento objev zahrnoval částečné křídlo, které je u pterosaurů tvořeno předloktím a prodlouženým čtvrtým prstem. Rozpětí křídel tohoto jedince bylo později odhadnuto na více než 10 metrů. Douglas a Lawson následně objevil druhé naleziště stejného stáří, které bylo vzdálené přibližně 40 km od prvního. Zde v letech 1972 až 1974 spolupracoval s profesorem Binem Langstonem z Texas Memorial Museum na vykopávkách, během kterých byly objeveny tři fragmentární kostry mnohem menších jedinců Quetzalcoatlus. Tento významný nález byl Lawsonem oficiálně oznámen v roce 1975 v článku publikovaném v časopise Science. Odhady hmotnosti obřích azdarchidů jsou velmi problematické, protože žádný z existujících druhů nemá podobné rozměry ani půdory z těla a proto se publikované výsledky značně liší. Studie z roku 2002 navrhla pro Quetzalcoatlus tělesnou hmotnost 200 až 260 kg, což je podstatně méně než většina ostatních nedávných odhadů. V témže roce v následném dopise do téhož časopisu označil původní velký exemplář TMM 414503 za holotyp nového rodu a druhu Quetzalcoatlus Northropi. Rodové jméno odkazuje na aztéckého boha opeřeného hada Quetzalcoatla. Specifické jméno je poctou Johnu Knudsenovi Northropovi, zakladateli společnosti Northrop, který se zajímal o konstrukce velkých bezokasých letadel připomínajících Quetzalcoatlus. Později, když byly nalezeny další pozůstatky, se zjistilo, že by mohlo jít o samostatný druh. Tento druhý druh z Texasu byl v roce 1996 Alexandrem Kellnerem a Langstonem provizorně označen jako Quetzalcoatlus sp. S tím, že jeho status je příliš nejistý na to, aby mu bylo dáno plné nové druhové jméno. Menší exempláře jsou kompletnější než holotyp Q Northropi a obsahují 4 částečné lebky, jsou však mnohem méně mohutné s odhadovaným rozpětím křídel 5,5 metru. V roce 2021 získal Quetzalcoatlus sp. Nové druhové jméno Quetzalcoatlus lawsoni a Quetzalcoatlus Northropi zůstává typovým druhem. Doufáme, že se vám tohle okénko do minulosti líbilo, pokud nám dáte odběr, tak budeme rádi, moc nás to motivuje v naší práci. Děkujeme vám za váš čas a těšíme se u dalšího videa.